Na Vysočině konečně začala zima, jak má být. Doufám, že i přes užívání zimních radovánek si najdete čas pro sledování událostí v kultuře. Vítejte u nich. Makrokosmos a mikrokosmos. Dva světy se prolínají v Horácké galerii. Ředitelka knihovny Danuše Štefková prozradí, zda mají lidé zájem o čtení. Pro grafika Miloše Slámu je Linorit velkým dobrodružstvím. Půjdu a skočím z Bezdězu. Na adrenalinovou cestu se vydáme s kapelou Schodiště. První pololetí školního roku je za námi. Jaké bylo toto období pro základní umělecké školy našeho regionu? A má vůbec v dnešní uspěchané době smysl studovat umění? Odpoví vám reportáž Událostí v kultuře. ZUŠ v Novém Městě a ve Žďáře pojmou dohromady 1330 žáků. O studium je ohromný zájem a školy nejsou schopné vyjít vstříc všem uchazečům. Nabízí především zajímavé využití volného času. Základní umělecké školství v České republice je zcela výjimečným počinem a mnohé země nám ho závidí. A oprávněně. Je fakt, že žáci, kteří vycházejí z našich škol, jsou opravdu trošku jiní než jejich vrstevníci. Přináší jim to mnohé. Umí se lépe orientovat v umění, umí poznat lépe kýč od kvalitního umění, umí lépe naplňovat a dobře naplňovat svůj volný čas. Do umělecké školy mohou děti začít chodit na začátku školního roku. Jen ve výjimečných případech nastupují noví uchazeči v pololetí. Školné se pohybuje do 1600 korun. Přesná částka záleží na zvoleném oboru. Studuje se v cyklech. Máme první a druhý stupeň, se tomu říká teď správně. První je 7 let a druhý je 4 roky. Takže můžou žáci chodit vlastně i během středoškolského vzdělání. A i když začínají vysokou školu, můžou i pokračovat až do 21 let. Kromě pravidelné školní docházky připraví každoročně ZUŠky řadu přehlídek a koncertů. Děti se tak učí zbavit ostychu a vystoupit na veřejnosti. Je to prima. Já si myslím, že s tou dnešní mládeží to není tak hrozné, jak se o tom povídá a jak teďka jsou ty trendy o tom, že je to všechno špatně. Já si myslím, že pořád máme opravdu těch šikovných dětí hodně. Největší zájem je ve Žďárské základní umělecké škole o výtvarný obor. V Novém Městě láká děti hlavně hudba. ZUŠky za sebou mají řadu úspěchů. Absolventi často pokračují ve studiu na profesních školách. Studovala zde i řada osobností známých široké veřejnosti. V tanečním oboru je to především Libuše Haraštová-Hulková a Monika Mašterová. Absolventi literárně dramatického oboru, zde je známo několik herců a hereček, chtěla bych jmenovat třeba Tamaru Homolovou, Vildu Faltýnka, Gabrielu Filipy, Petra Rakušana, Tomáše Machka, Eriku Stárkovou. Z výtvarného oboru je znám Radek Živný a Šárka Musilová. A z hudebního oboru profesor Brněnské konzervatoře František Lavička, dirigent Hradní stráže Jiří Kubík a mnozí další. Ke studiu na základní umělecké škole je potřeba složit talentovou zkoušku. Výběr probíhá vždy koncem května a v první polovině června. Pokud má vaše dítě zájem o navštěvování ZUŠ, přichází již nyní vhodná doba začít se zajímat o podmínky přijímacího řízení. Makrokosmos a mikrokosmos, dva světy vzdálené a současně velice blízké, představuje návštěvníkům od 12. ledna Horácká galerie v Novém Městě na Moravě. Karel Daněk se neřadí mezi profesionální umělce. Fotografování je jeho celoživotní láskou. S využitím optiky proniká do světů běžné populaci neznámých. Mikrosvět, jeho barvy a neuvěřitelné tvary oslovil Daňka již v dětství a uchvacuje jej dodnes. Ten svět, o němž jsem se snažil tady nějakým způsobem poreferovat prostřednictvím těch fotek, tak mě fascinuje jednak proto, že má naprosto nekonečný počet variací, naprosto nepochopitelných variací i v té velké formě toho makrokosmu, tím myslím vesmír, i v té verzi toho mikrokosmu, tím myslím to, co z okolností je vidět v této místnosti.
Autor zve na expedici plnou objevů krasivek a hvězdulek, organismů z vících rozměrů tloušťky lidského vlasu. Mikrosvět se úzce prolíná se světem makrosvěta. Daňkova výstava provádí návštěvníka po vesmírných lagunách, mlhovinách, trifidech či mléčných drahách. Velmi emotivní a až magicky působící fotografie přitom dokáže pořídit tou nejjednodušší technikou a svou tvorbou dokazuje, že nevždy je potřeba mít drahé vybavení. Je to vyfocený naprosto běžným digitálem, všechno je vyfocený Canonem, fotoaparátem digitálním a zrcadlovkou. Jenom ty snímky z vesmíru, kde je hodně červený barvy, tak tam jsem ten fotoaparát musel upravit, protože se zabývám elektronikou, tak je z toho aparátu vyjmutý filtr, který tu nejtmavočervenější část spektra filtruje a zamezuje jejímu dopadu na senzor. Takže ten fotoaparát je upravený, ale je to normální fotoaparát dokonce z bazaru. Vysočina je pro objevování obou světů ideální. Stále ještě zde je nedotčené prostředí, ale znečištění a rozpínavost civilizace stěžují cestu za tajemstvím světů vzdálených. Ten svět skutečně mizí, jednak teda světelné znečištění v městech způsobí, že počet objektů na obloze se zmenšuje, vidíte v podstatě jenom pár nejjasnějších planet a tu hloubku už dávno nemůžete vnímat, třeba z Brna nebo i ze Žďáru, to už je bída a to samé teda v tom mikrosvětě. Na výstavě situované v Horácké galerii do prostor takzvané Malé galerie je kromě téměř 40 fotografií k vidění i 10-minutový film také z dílny Karla Daňka. Před několika dny proběhla celostátními médii informace o tom, že hlavní město Praha zavírá několik poboček knihoven. A mě hned napadla otázka, jak je na tom žďárský region? Má naše největší knihovna, knihovna Matěje Josefa Sichry, dostatečnou podporu svého zřizovatele a také velkou čtenářskou základnu? Odpoví nám ředitelka knihovny paní Danuše Števková. Dobrý den. Dobrý den, já vás vítám u nás v knihovně přímo v čítárně a studovně. Paní ředitelko, jak to je? Máte dostatečnou čtenářskou obec a také podporu svého zřizovatele? Tak na úvod bych chtěla říct, že podporu zřizovatele máme. Máme i úžasnou spolupráci s naším zřizovatelem, kterým je město Žďár nad Sázavou. A musím říct, že od letošního ledna sledujeme podle našich statistik i zvýšenou návštěvnost. Zvýšenou návštěvnost. Zprůměrovali jsme si od ledna, denně tady projde téměř 450 návštěvníků, všechny naše úseky. Takže se projevuje patrně zdražení knížek a jiných nosičů informací, protože my si teda na návštěvníky nemůžeme stěžovat. Myslíte si, že je to i tím, že lidé už mají dost techniky a toho vyhledávat všechny informace na internetu, mají dost počítačů a proto se začínají vracet k papírové knize? Může to být tak, protože se nám projevilo tady to zahlcení technikou i ve snížené návštěvnosti kurzů počítačových a naopak stoupá nám návštěvnost zájemců z řad seniorů a ostatních návštěvníků na různé rukodělné aktivity, vzdělávací činnosti a tak dále. Takže ta návštěvnost se zvyšuje, ale pokles je v oblasti zájmu o IT technologie. Mohla byste, zmínila jste seniory, ale máte i mladé čtenáře. Tušíte trochu věkový průměr vašeho návštěvníka? Z jaké třeba věkové skupiny chodí nejvíce lidí a chodí do knihovny více muži nebo ženy? Tak více do naší knihovny, ale je to i takový trend v celé naší, nebo jsou to i poznatky z celé naší republiky. V naší knihovně jsme dělali naposled tento průzkum v roce 2009 a chystáme se v roce letošním, protože jsme si říkali, že po těch 3 letech to bude optimální porovnání. Takže naposledy v tom roce 2009 nám vyšlo z těch našich průzkumů, že složení čtenářů je takové, že zhruba 30% muži a 70 ženy. Vy jste na začátku rozhovoru zmínila, že se nacházíme v čítárně. Můžete tenhle prostor trochu víc přiblížit, protože pro vás, vážení diváci, my jsme si s paní ředitelkou již trochu povídali a já jsem třeba myslela, že naprosto každý ví, že knihovny mají čítárnu. Paní ředitelka mě vyvedla z omylu a řekla mi, že řada lidí to vůbec netuší. Takže k čemu slouží čítárna a je to tedy obvyklá místnost v knihovnách?
Obvyklá místnost v knihovnách to je, ale myslím si, že spíš záleží na prostorovém uspořádání, které daný objekt skýtá. Naše čítárna, jejíž součástí je i taková malá studovna, se nachází vlastně, když vstoupíme do budovy naší knihovny, musíme jít na levou stranu takovou dlouhou chodbou. A protože vypůjčování knížek na dospělém úseku je napravo, tak se stává, že většina návštěvníků zamíří doprava, vybere si, co potřebuje, odchází a na tu levou stranu se nezaměří. Takže já bych tímto chtěla naše budoucí návštěvníky pozvat do čítárny a studovny, protože jsme objednali a objednáváme stále víc nových a nových titulů. Mohou si tady prohlížet časopisy, vypisovat, získávat různé jiné informační služby a hlavně nemusí být ani registrovanými čtenáři naší knihovny. To je možnost, kterou skýtá právě knihovna na čítárně, protože tady chodí sem lidé, studují denní noviny každý den a nemusí si je kupovat. Takže to je právě taková nabídka, kterou třeba často návštěvníci opomíjí. Pojďme se podívat na děti. Jaký mají zájem o čtení děti? Chodí jich hodně a připravujete pro ně třeba i nějaké akce, jak je přilákat ke čtení a odlákat je od počítače? Do knihovny Vežďáře nad Sázavou chodí tradičně hodně dětských čtenářů, protože náš úsek pro dětské čtenáře je metodicky velmi dobře veden. Nabídka bibliografických, ale i jiných knihovnických aktivit je uspůsobena již od mateřských školek a knihovnice, které tam pracují, si velmi sledují, obchází si jednotlivá školská zařízení se svými nabídkami a potom teda celoročně probíhají tyto aktivity. Takže vlastně završením už prvňáčci mají takový završený vstup do světa čtenářů tím, že jsou u nás pasováni na čtenáře v červnu zpravidla nebo koncem května to bývá. To je taková akce, která probíhá v mnoha knihovnách v naší republice. No a tím se snažíme je vlastně od malička už vést k té knize a k četbě. Všechny nabídky knihovnice sestavují v souladu se současným stylem výuky na základních školách, znají i rámcové vzdělávací programy, sledují vlastně i postoje, které získají děti absolvováním té které lekce, takže si myslím, že ta spolupráce je velmi dobrá a že reagují i na změny ve školství a v pojetí výuky. Zmínili jsme dětské čtenáře, dospělé čtenáře, je tím tedy jasné, že máme dospělácké a dětské oddělení. Nicméně, jaká další místa bychom v knihovně našli? My jsme teď v čítárně, také jste zmínila studovnu. Máme ještě nějaká další oddělení, která můžeme v knihovně navštívit a objevovat? Samozřejmě, že práce knihovníka je velmi pestrá a my máme i zázemí pro zaměstnance, kde se zpracovávají knížky a nedílnou součástí práce našich knihovníků je výkon regionálních funkcí. Což si myslím, že lidé taky příliš nevědí, že vlastně tady máme tři zaměstnance, kteří se starají o knihovny našeho regionu, bývalého okresu Žďár nad Sázavou. Jsou to takzvané obecní knihovny a oni se starají přímo tady u nás ve Žďáře o 97 knihoven v současné době a znamená to, že nakupují fond, který v podobě takových výměnných souborů cirkuluje po těch obecních knihovnách, což v případě některých malých obcí je úžasný přínos, protože by málo která obec měla tolik peněz, aby mohla dokupovat vybavení knihovního fondu. Proč se říká úsek regionálních funkcí? Je to takový zvláštní úsek, který je plně financován krajem. Čili kraj Vysočina platí tady ty služby, což je další velká položka v našem rozpočtu celé knihovny. Jsou to téměř 2 miliony. Takže vlastně ten výměnný fond je velmi bohatý, cirkuluje po obcích, čtenáři si mohou číst, pak jsou zase ty cirkulační fondy obměňovány, takže vlastně i do té nejzapadlejší vesničky jdou informace. Další práce těchto knihovníků z toho regionu spočívá v tom, že oni vlastně
registrují pomocí knihovního systému veškeré knížky, veškeré knihovní jednotky vlastně způsobem takové retrokonverze a jednotné informační brány, to jsou takové knihovnické termíny, vlastně to znamená, že jsou všechny ty knížky nějak registrovány a nejsou registrovány jenom formou takových těch lístečků, ano, jak v těch knížkách dříve bývaly. Všechno se to přes počítače. Co se tedy děje přesně s knížkou, když vy ji zakoupíte a zůstává u vás knihovně? Co s ní všechno musíte udělat, než ji půjčíte prvnímu čtenáři? Takže ta cesta té knížky je asi taková. Samozřejmě, že v naší knihovně máme takzvaného akvizitora, ten se zabývá skladbou fondu, máme akviziční plán. Naše knihovna, protože chce udržet i kvalitu, tak se držíme velmi metodických pokynů Národní knihovny, co se týče skladby objednávaného knihovního fondu, a určité procento, poměrně dost velké, tvoří právě naučná literatura, což se nám velmi vyplácí, protože v dotazníkových šetřeních z vysokých škol, zejména z Brna, vždycky naše knihovna figuruje jako knihovna, kde se studenti obejdou. Takže to říkám proto, aby si případní návštěvníci, aby se nezlobili, že máme pestrou skladbu knihovního fondu a nejsou to jenom knížky, které by třeba čtenáři chtěli, ale musíme držet i tady tu odbornost, tu úroveň té naší základní knihovny, která je pověřená výkonem regionálních funkcí. Takže děkuji vám moc za rozhovor a budu se těšit někdy s vámi znovu před kamerou televize Vysočina a přeji vám, aby knihovna Matěje Josefa Sichry měla ještě více návštěvníků, než je úctyhodné číslo téměř 450 denně. Děkuji moc. Já děkuji také za návštěvu a těším se, že se brzo v knihovně opět sejdeme. Hostem dnešních Událostí v kultuře byla ředitelka knihovny Matěje Josefa Sichry paní Danuše Štefková. Novoměstský rodák, výtvarník Miloš Sláma patří k nejvýznamnějším současným grafikům našeho regionu. Není tedy divu, že jsme se vypravili nejenom na jeho výstavu, ale i poznat kouzlo grafického ateliéru. Miloše Slámu oslovil svět výtvarného umění již v dětství. Základní uměleckou školu vystřídala specializovaná střední škola. Své poznávání nejrůznějších výtvarných technik doplnil i ročním pobytem ve Francii. Za největší školu však považuje vlastní sebevzdělávání a pozorování. Jeho srdci je nejbližší technika linoritu. To je obrovské dobrodružství a docela čím dál víc si to uvědomuji, že právě tam stále nějaké procento náhody zůstává při té tvorbě. Ten proces, kdy vidím, co jsem vyryl a ono se mi to obtiskne, tak to je něco fantastického, co stále ve mně budí obrovské nadšení a napětí. A pak, když se to teda ukáže v celé své kráse, tak buď zjistím, že to je povedený, a nebo ve vsteku to zmačkám, vyhodím a musím rýt znova, poněvadž v linoritu bohužel neexistuje nějaká oprava. Sláma pracuje v tematických cyklech, věnuje se přírodě i náboženské ikonografii. Inspirací je mu svět kolem, příroda, kterou se rád obklopuje, bezprostřední zážitky a biblické příběhy. Pohybuji se v křesťanských kruzích a to je prostě bezedná studna inspirace, Písmo svatý a vůbec celý dění člověka od počátku stvoření. Díky Bohu inspirace kolem stále habaděj, jen se umět dívat a naslouchat a nemám problém díky Bohu hledat inspiraci. Díky těmto věmům prolíná výtvarník svět reálný a imaginární. Pro maximální vyznění díla kombinuje tisk z výšky a z hloubky. Ač sleduje nejnovější grafické trendy, snaží se jít svou vlastní uměleckou cestou. Já jsem shodou okolností minulý týden navštívil výstavu, fantastickou výstavu Bohuslava Reinka v Praze, významného našeho grafika, básníka. A tam bylo patrný, jak pan Reinek nedíval se nalevo napravo a ryl si, co si ryl. A prostě každý kumšt je běh na dlouhou míli. A najednou po několika desetiletí opět Reinek je stále ten, co nám má stále co říct.
aniž by hledal nějaký trendy v nějakých mekách světových na výtvarno. A mně se tenhle přístup ke kunštu velmi, velmi líbí. V Horácké galerii v Novém Městě na Moravě se milovníci výtvarného umění mohou do 26. února seznámit s průřezem umělcovy tvorby z posledních 15 let. Po domluvě však rád přivítá zájemce i ve svých ateliérech v Polničce u Žďáru a Křoví u Tišnova. Běžně Miloše Slámu navštěvují i školní exkurze. Budu a dám si ciankály, tma, pak tunela světlo v dáli. Nazdar! Asi se fiknu do žíly, vemte si mě na díly. Budu s šutrem do Vltavy, tma, pak tunela nějaký hlavy. Nazdar! Asi se budu zastřelit, připravte si formaldehyd, budu a hodím si mašli, tma, pak tunel a už mě našli. Na sále, kyslík, skalpel a tak dále. Já jsem asi něco splet, vytopli mě zpět na svět a tak brečím u píva, že pořbili mě zaživa. Budu a skočím z bezdězu, jsem slabý článek řetězu. Budu a dát si ciankály a pak tunel na světlo dáli. Od 24. ledna se prostory regionálního muzea promění v technickou hernu díky výstavě Nebojte se fyziky. 31. ledna rozezní Městské divadlo ve Žďáru koncert sourozenců Ulrichových. Javory začínají hrát v 19 hodin. Divadelní představení Světáci pražské společnosti Háta můžete zhlédnout v kulturním domě v Novém Městě na Moravě 1. února v 19 hodin. Od 4. února bude na Staré radnici ve Žďáru nad Sázavou k vidění výstava olejomalby Jiřiny Kytlicové. Na koncert Pavla Šporcla s názvem Gypsy Way láká kulturní dům Nové Město na Moravě 15. února. Začátek koncertu je v 19 hodin. Peter Lipa zahraje v Městském divadle ve Žďáru nad Sázavou 16. února v 19 hodin. Program vysílání televize Vysočina je u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás opět za 14 dní, abychom se společně podívali pod pokličku regionální kultury. Mějte se krásně. Kultuře zdar.